Čau, zdravím všechny diváky, kteří se na mě občas dívají. Moc jim za to děkuju. Co jsem chtěl říct, minule, jak jsem zabíjel ty dva něco, ty zmutovaný vrahy, nebo tyhle ty velký gajnty prostě, tak to nejde dát, prostě to nejde. V té situaci, jak jsem byl, takže jsem musel získat nějakým způsobem lektvary, což se mi povedlo. Díky druidům v jeskyni jsem si našel nějaký tip, že mi dají výměnou za kozí pejsk vlaštovku a ještě jsem od nich nakoupil rebis, který jsem strašně potřeboval na výrobu lektvaru, takže se mi to povedlo, takže si napiju všech těch lektvarů, co jsem si udělal. Tohle to ani nevím, jak se jmenuje, ale zdvojnásobí mi toho lifey prostě. Mám jednou tolik lifeů. Pak ještě puštík a rafard bílej, že jo, to je klasika, to nebudu používat. Jsem sice trošku toxikovaný, ale to je jedno. Než se mi dobijou lifey, nebo tak během toho, co jsem budu dobit, tak si ještě skočím sem, tady mám bednu, jsem zjistil, jsem taky na to přišel. Jsem to asi 2 hodiny tady failil, bez nahrávání. Pár peněz, ale to je stejně k ničemu v této fázi. To je jedno, ale teď jdem na ten fight s těma svíněma velkýma. Jo, není to nic těžkýho, když mám takhle potuněný lifey. Já bych možná radši počkal, až se mi dobijou, takže to ještě radši střihnu a počkám. Tak jsem tady lifey plný, jdeme na to. Takže spavne, teleportne se nám sem Hazar. Už mi pěkně lezeš. To už jsme viděli. Akorát co na tomhle nenávidím je to, že mezi tímhletím fightem a boss fightem není žádná přestávka, že to je prostě v kuse. Ještě jsem měl udělat jednu věc, na kterou jsem zapomněl, a to je jedno. Měl jsem si hodit na meč tu runu takovou. Dělat nebudu už, protože to bych se zabil v podstatě. Nějak šikovně oběhnu, mana se mi dobíjí rychle. Hop. Fajn, teď si na mě ten druhý nedostane, takže to je cool. Ne. Jo. Lifey mi skoro neubejvaj, protože jsem fakt dobře to, ještě nej. Ty už schoříš, nebo nevím. Musíš schořet, ty svině. What the fuck? Tohle je co? Sržení k zemi. Tohle už nebude problém. Dával jsem si toho bossa na nečisto. Úplně v pohodě, ale to jsem měl ještě méně lifeu, měl jsem polovinu hipu, takže teď to bude snad v pohodě ještě víc. Když tak mě budou jistit ty rafardi bílí, no. Ale tak s tou vlaštovkou by to neměl být problém. Že kouknem na cutscénu, já se zatím napiju. Jsi na řadě, Javede. Už dávno jsem se naučil spoléhat jen sám na sebe. Ještě než tě zabiju, musíš něco vědět. Teď pošlu do lazaretu těžký ozbrojence, který tam vyblátějí všecky zraněný přímo před očima tý zrzavý štětky. A až přijde řada na ní, bude si přát umřít, ale takový štěstí nepotká. Dáme jí pár mutagenů a uvidíme, co se stane. Co ty na to, zaklínači? Ještě furt je ti to fuk? Blafuješ. Poslal jsi na mě vrahy. Mažeš mi med kolem pusy. A chceš mě zabít. Ale přitom jsi k smrti vyděšený a jen odkládáš nevyhnutelné. Alarzar Vintala. Přemýšlel jsem o pár věcí. Je to on. Zbabělče. Víš, jaký trest tě čeká? Můžeš se mu ale vyhnout, když zabiješ Geralta z Rivie. Pak se nad tebou možná slituji. Ty tvý hrozby už na mě neplatí. Připrav se, čaroděj, dusy pro tebe. Teď dostanu nakládečku. Ještě tohle. Škoda. Berengar se rozhodl.
Věděl, kde se Javed skrývá. Taky věděl, že dřív nebo později toho čaroděje najdu. Věděl, že postavit se Javedovi se rovná sebevraždě. Tak, a fight. Na něj absolutně neplatí to, jsem zjistil. Igni. Takže budu používat asi Quen, když budu mít málo lifeů. Tohle to je úplně strašný, jo. Ale, jo, tak Berengar mi strašně pomohl. Vždycky chcípne hnedka. Ale teďka se drží, předtím mi chcíp hnedka. Teď ho určitě zabije. Když teď jsem dělal takovou kravinu zas. Ty krásu, to byla rána. Co to je zas za bugy? Jo, life mám plný, takže by neměl být problém. Proběhnu se. Mám zdrtek života na čerpu. To už dám. Ty krásu, taková jeba zas. To je svině prostě, no. Ty krásu. To je taková svině. Taky umím ho schodit na zem, to není hrdinství. Ty jeho palice, ty jsou mocný, ty vypadají fakt krutě. Ne. A že ne. Uf, tak stávej, ne. Ježíš Maria, co to je za fight? Epic boss. A ještě. A je to, konec. Hazor je mrtvej, vůdce salamandry. Ani z toho nemám moc radost. Jo, vrba. Nějaký kraviny. Mám plný inventář, tak to zahodíme. Třeba tohle, stejně nevyrábím žádný petardy. Si přečtu, vyhodím. Ten svitek si přečtu. To není ono, a to je jedno. Hněvky Kimory, tyjo, tady jsou takový starý lektvary, to vůbec netřídím. Vlkodlačí hněv. No, jebu na to už. Ještě lutnu Berengara. A je to. Tak to je všechno z páté kapitoly. Teď začíná epilog. Myslím si, že hned jak vylezu ven. Jo, ale kudy vylezu ven? Je, tady asi musím pokecat s tím zrcadlem. Mirror. Tak pokecáme se zrcátkem. Javede, slyšíš mě? Komu se dovoláme? Co se děje? Jak pokračují mé experimenty? Nutně potřebuji ty zmutované rytíře řádu tady ve Vizimě. A pošli i pár těch nepovedených. Teď už si nemohu dovolit zpoždění. Odpověz. Velmistr. Je mrtvý. Zaklínač Gero. Brzy se setkáme, velmistře. Již brzy. Tak, tak. A v epilogu to bude největší mazec. Tam to je fakt těžký. Geralte, tady jsi. Jsi v pořádku, Triss? Řekla jsem ti, že se o sebe postarám. Co se tam dole stalo? Povím ti to později. Geralte.
vůdce Salamandry je mrtvý. Skvělé. Zjistil jsi něco o tom, kdo za Salamandrou stojí? Ano. Řád planoucí růže. Bože, ale to znamená... Přesně. Musíme se vrátit do Vizimy a informovat krále. V přístavišti jsem viděla člun. Sejdeme se tam. Dobře. Žádný zdržování, jdu tam. To je... Ještě bych mohl teďka dodělat úkoly dobrovolný, ale... A to je... Spěcháme teďka, že jo? Už to bude hodně brzy dohraný. Doufám, že nebudu failit na tom final bossovi. Jako vy jste to neviděli, protože jsem to nenahrával, ale tak tolikrát jsem tam failnul prostě. Na těch dvou těch neřádech. Prostě než jsem zjistil, kde mám ty lektvary. Tak to byl mazec prostě. Je. Kde je ten člun? Jo, teď si mě ještě zeptá, jestli už chci opravdu jet. Geralte. Jsi při... Ano, a ty? Tak pojďme. A jdem na to. Epilog. Epic-log. Klášterní čtvrť úplně rozsekaná na kaši, myslím teda. Si to nepamatuju, že jo? Copak já si pamatuju? Kůlový si pamatuju vždycky. Kouknu se, kolik je hodin v reálu. 19:20. Jo, lagy jak svině. Vítězství. Navzdory velkým ztrátám se nám podařilo získat obchodní čtvrť. Výborně. Neseš nějaké zprávy od Deveta? Je mrtvý. Zabil ho zaklínač, ten bezbožný řezník. Stejně byl k ničemu. Už městští vyvolávači informovali lid, že se z Ady stala Striga. Ano, ale zaklínač tu Strigu naše. Geralt z Rivie. Jedině on může překazit mé plány. Musíme rozšířit ohně chaosu. Vypusť další experimenty a nech elfy nadělat zmatek. Velmistře, protestuji. Jako příslušník šlechty... Dost. Dej lidem víc jídla a řekni jim, že každý bohavojný člověk najde útočiště v pevnosti řádu planoucí růže. Adalberte, děkuji ti za tvou věrnou službu. Odneste ho. Začíná nová éra. Éra nad lidí. Nikdo mě nezastaví. Jmenuji tě svým novým pomocníkem. Víš, co máš dělat? Zabít zaklínače. Tak jdi. Jasně. Další vyrovnaná férovka. Natrefil jsi na historický mezník, Geralt. Jsem rád, že jsi naživu, ale spěchám. Musím ještě zařídit pár věcí. Pokud máš něco důležitějšího než spojenectví Temérie s Redanií, nebudu tě zdržovat. Co se stalo? Jen si dovolím učinit zadost běžné zdvořilosti. Triss, těší mě, že tě zase vidím. Triss, poprosi toho blbce, aby mluvil k věci. Jaký historický mezník, Marigolde? Jelikož je království v jednom plameni, rozhodl se Foltest uzavřít dohodu aspoň se sousedem. Nepochybně s tím ambiciózním Radovidem z Redanie. Foltest se musí dozvědět o velmistrově zradě. Musíme si s králem promluvit. Jasně. Pokecáme. Že nevím, kudy tam jde, víš. Dveře. Klášterní čtvrť. Jo, ty je tady, tak to je v cajku. Myslím, že mám jít nahrad. Vítám tě, zaklínači. Pane. Máme tu několik naléhavých záležitostí. Samozřejmě. Moc se jich nezastávej, hochu. Budeme s tím bordelem muset něco udělat. Dám ti princeznu za ženu a až umřu, dostaneš půl království. A de Aldersberga nám zapíchne zaklínač. Na co? Klid, zaplatíme ti, co jen si řekneš. Zaklínači nejsou nájemní vrazy. No, dobře. 10 000. Nepřeháníš to trochu? Ale no tak, Folteste, království má mnohem větší cenu. Ten hoch má pravdu, ale stejně dostaneš 8 000 čistého. Znáš to, daň z příjmu. Vlastně. Takže jsme domluveni. Radovidova vojska spacifikují řád v Redanii a na severu země.
Mé armády přispěchají na bratrskou pomoc. Bratrskou pomoc si strč do prdele. Z té fráze je mi nablití. Prostě pobijete rytíře řádu a odtáhnete, jasné? Klid, Foltesty. Tuhle zemi jednou zdědí mé děti. Nehodlám bydlení. Odpusť tvoje milosti, ale... Okamžik, zaklínači. Ano. Promluvíme si o politice, ale opovaž se zmínit o neutralitě. Soudě podle toho, jaký máš sebou doprovod, jsi do toho svinstva namočený až po uši. Přání krále je mi rozkazem. Prostý lid se domnívá, že řád válčí s mým vojskem. Ale nenech se mýlit, je to čistě mezi mnou a velmistrem. Ten zatracený, ctižádostivý fanatik. Řídil všechny akce Salamandry a záměrně vyprovokoval povstání. Jakže? Říkal jsem si, že tě to bude zajímat, pane. Věru zajímavé. Ten parchant mi ukládá o život střelou, jedem i kouzly. Budeš si muset vybrat spojence. Vybírej dobře. Vidím, že tě už ta sladká čarodějka naočkovala. Abychom to nějak uzavřeli, králi, mohu ti radit a podporovat tě osobně i svými kouzly. A kouzly tvých půvabných kamarádek, co? Ano, to můžeš. Ale nezapomínej, Ranuncul, že tenhle bordel mám na povel já. Nehraj si na Filipu. Na to si moc hezká a chytrá. Scéna jako z malířského plátna. Král, čarodějka a zaklínač spojili své síly v boji proti zlu. Nicméně nestrácejme čas, nebo nám jde Aldersberg všechny.